sekne. Jo. Blízký, pokud se to nesekne, čo? A dobré, tak jo. Tak čau, to vidíte tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u prvního dílu naší stavby nového projektu tady v Let's Build sérii. A Zekir, co pak to je za projekt? Fontana. Jo, no Fontana. To je součást toho projektu, co? Nějak celkově to zkus popsat, co to je. Je to náměstí našeho světa. Jo, rozhodli jsme se, že jak jsme tady měli, jestli si pamatujete ten hliněnej sloup, no si musíte pamatovat, že tady byl ještě v minulém díle, tak prostě to je náš spawn, tady to na tom světě, tam se spawnete, když se přihlásíte tady pod ten seed, tady stáhnete si jenom náš save, tak prostě tam se spawnete, čili jsme se rozhodli, že na tom postavíme náměstí nebo jako nějaký rozcestí, že ano. Ano. A teďka už jsme tady asi hodinu a čtvrt hrajeme. A malinko no, jsme tady před... Aspoň Co? Ještě sportřík jsme vyberali obrazíky. No, to jo. Takže, no to jsme taky vybírali, čili já vám tam teďka pustím do videa pronu tři screenshoty. Jeden, co plánujeme postavit. Druhý, jak to vypadalo předtím, než jsme začali tady s rekonstrukcí, protože říkám, teďka tady asi hodinu jsme prohledávali, jsme to tady různě předělávali ten svět, aby jsme to mohli postavit, že to je docela velký projekt. Kolik to má nějak 40x40 bloků? 46 na 46. Dobře, tak dejme tomu zaokrouhleně 50 na 50. To bude. Plus popřípadně kolem toho ještě budou třeba nějaký baráčky. A takže to bude druhý screenshot a třetí screenshot bude, jak to vypadá, abyste si ho mohli porovnat, co jsme tady všechno teďka předělali. A já si myslím, že to můžeme ukázat, co jsme tady udělali, ne? No můžeme, tak screenshoty to... už jsem vám tam pravděpodobně pustil, takže... Vyleď do vzduchu. Pod za mnou. Letím, tak letím. To. A teď se otoč. Já už jsem to viděl. já jsem taky už na to udělal. Tak jo, čili dáme dole, jak vidíte ten bedrock, tak tam byl ten hliněný sloup, je to přesně na tom bloku. Takže... Jo, je. Já jsem to vypočítal, vole. Jo, jo, Zeky tady to teďka postavil a... Čili vidíte, co nás teďka čeká? Šéfe, můžu to zbořit? Můžu? Ne. Ne? Tak to. Já bedrock nejde zničit. Počkej, já ho zničím, pozdě do něho budem buchať, ale ho nezničím, hej? Ne, Zekir. Jak to? S mečom ho nezničím. No, ještě aby ho. Však já ho nejde zničit bloky s mečom. Iba gore jde zabíjať. Zekir. Oh, on zmizol. To tam. Tak jo, a... Takže asi začneme, ne? Takže nejdřív by jsem vytyčil tu cestu jakoby co je... Ne, nejdřív by jsem vytyčil tu díru, ne? Ty díru, já cestu. Počkej, já rovnu tu cestu. Počkej, takže jakže to bylo široký, tam... Cesta okolo byla široká 6, takže... Tohle je první, takže... 4 poslavy. Daj na to bacha. Jo, takže první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Takže tu, a tady zase bylo tady to. Takhle. Takhle. Takže já to tady teďka prokopat. Tady Zekir původně plánoval, že bude plážička, nakonec mu to nevyšlo. No. Přišli z tej exekucí a povedali, že ne, vedle piesku tam je. Tak jsem to nemohl splatit. Dlouhý jsem mal, no tak větě. No, iron jsem našel. Železo. Železo. Tady, jako v té cestě, co vede. Všechno. Nalevo. Je, aha, tam. To, co jsi tu urobil? No to je jakoby vytyčení, jak to bude vypadat potom. To už jsou zase jakoby ty sleby. Aha. Ale tam to potom bude trošku ťažší, lebo tam jsou ty sleby, tak to šikmo prostě a tam to skoně narveš. Jak šikmo? Počkej, já jsem řekl na ten obrázek. Víš, tam okolo tej. Tam je to šikmo. Tak tam dáme normálně prostě potom sleby. No to je kvarcové sleby například, nebude tam to sklo. Když tak to spadne do té fontány, tak to nebude naša chyba. Je můj problém. Tak jo. Čili já to tady udělám. Doufám, že to vyjde.
na této straně. Když tak to předěláme. Takže maličko, už jsme to předělávali jednou, tak. Tam to zase počítal. Taky se přepočítal, čili tam to jsme museli potom jedno posunout tu stranu. Že mu tady nevycházela cesta místo 4 široký, byla široká 5. A teď to vycházelo, že potom jedna ta strana. Počkej, já bychom to ještě nemohl robit ten. Dobře, tu ten chodník nechám, ten tu. A tam už nebudem robit, ten tu. A tam nebudem robit, aby to potom nemohlo, nemuselo vinst. Víš, jasně. To. Takže počkej, já to spočínám, že to je 21, 21. Tak tam jsme stejně říkali, že dáme tu cestu vzadu a potom propojíme nějak. S tím nahoře. No. A já jsem dal blbej takhle. Tyjo, to bude trvat, než to vykopeme. Potom bych ten vnitřek jako vydal ten střed, že bych to vyboural TNTčkem, ne? A jenom to potom zarovnal. Víte, jak to budeme kopat hrozně dlouho. Čili já to tady vykopu. Ne. Co? Nevychádza. Kde? Tu ho jedno, to musíme posunout. Tak to už tak určitě posuň. Počkej, já tím pádem tam musím trošku i posunout tu cestu. Tak já to zatím nebudu tady na té straně tu cestu dělat. Počkej, jak to tady vychází? Vlastně bylo jedno dovnitř nebo bylo jedno ven? Jedno. Dovnitř. Dovnitř. Tak jo, tak to ještě tak udělej a zkus tam nějaký nějak vytyčí potom tu cestu. Tak já to tady vykopu. Mě by jenom tak zajímalo. Teď udělám takový mini projektík. Ježiš. Fotky. A to, já to potom zase zničím, já jsem chtěl něco mrknout. Pohoda, já jsem ticho. No, už jsem si moc. Tak, tady dejte hvínu. Tak, tak, na já to. Jsem už jsem to dlouho nestavil. O, a moje to kývka. A moje další kývka. X-ray jsem si totiž tady postavil. Co? X-ray, že tady mám. Aha. A na druhé straně to vypadá jak? 3. Hop hop. O, desný, tam jsme byli. Ty to těch torček tam. Počkej, já ti vyskynu a to ti pošlu, potom až dotočíme. Ty jsi tam torčky, jsou dobrý. O, tady je láby, o, tam je láby. A diamant nikdy žádný nevidí, tyjo, to se divím. Vidím redstone, no? Ale diamanty žádný, to je škoda. To je hnedka nějaká jeskyně pod náma. Tam je iron. OK. Tak já to asi zakopu. No, což tak můžeš mrknout na video, jak to vypadalo. Tak já takže, hop. Jo, tady už to je vlastně vykopaný. Tady to je kolik? Tady to je 4, takže ještě jedno. Tady na té straně. Já chtěl už pomoct. Jak tady vidíte náš minulý projekt, Treehouse, dneska jsme ho dokončili, dneska jsme natočili ten World Tour. Počkej, tu máš. Tady. Teďka vlastně v oktobru ještě musíme vykopat 5 tady na té straně. No. Jak já nevím, z čeho to potom uděláme tu cestu jakoby vnitřek. Tak asi to ne. A stone brick. Či stone slab. Jo. Co, počkej, ty už jdeš tu 5, to dobré. Takže tady to jedno, tady bylo vlastně jako by ty slaby. Uvozovka. Takže, a ještě tamhle tu stranu zádu musíme udělat. Uvidíš, jestli si čak ještě prostě dělejte jenom dva. Kde? Aha, tam. Tady. Tady kopu třetí, takže ještě dva. Takhle se mi to dobrý. A jo, tak já ještě tak udělám ještě tady to. Tak už jdem to. Dokola. OK. Tady kopu ten iron a ten neplete se. Hop. Já už co jsem chtěl. Hop. A slep. Je slep tady.
To si dám pryč, to postřelat nebudu a děláme tady cestu, tady. Tak. Počkej, tu těsně je vykopané. Kde? Tu. O jedno. Tak to. A jo. Mi to pryč hodinou tam to bylo. Věš tu. Tak. Že... Tak. Kla. No ale by ti to potom vyšlo. Lebo už aj tu je to urobené, si to mal stade urobiť rovno celý chodník. Co? Jaký chodník? No, tak tu, on potom ti tam nemôže si vynsť. Že tam budeš mať dvakrát veľa seba z toho napríklad. Co by si dělal ešte tak? Ty už zatiaľ nerobil na ostatných. Tak ja okay, ešte tak zatím udělám tady ten pluch. Ja ti to chcem pomôcť. OK. Ešte budeme musieť dať vlastne skla a to bude rýchlovka už. Já to tam jenom vyžíš a budeš pokládat. Říkáš, že někdo dozadu co trvá. No, bys třeba taky nestihl pokládat. A stihl. To se to úplně v pohodě stihl. Tak. Ale to sklo vlastně je na celý bok, no tak se to lepší dává. A jo. Tak to. Je náš klasický design, co jsme používali v tom domečku na pláži na cesty. A i v tom treehouse. Ku tomu aspoň je taká cesta. Jo. A jsme už tady dobrá vyzerá. Také moderné to je. Jo. Můj pes. Slyším, slyším. Tak. Když jsi tak, že tady můžeš těch mezer pokládat tady slaby. Já si asi Givňan bojíte, aby jsem to nemusel to. Givu Mega Zekir 43 se mi zdá, že ano. Tak já jsem taky. Dvojité slaby. 43 to je. 43. Abo keď si zapneš F3H a tam má Stone Slab 44, no tak to buď bude 45, čo je... 45 je Brick, alebo to bude 43. Samý idečku na internete nechce ohľadať. Ahoj, vychází to ta cesta, kam to zničím. Takhle, jo, dobrý. Tak. Tak. Ty už nemohli... No, tunel by sa to nedal, škoda. Co? Tunel. Ale nevím, kde to. Rob to takto, pozri. Tak, chodí takto to rob krížom. Tak se to ľahšie robí. Keď si to všetko můžeš dělat, tak zase teďka budu chvilku pokládat ty slaby. Jo, mě to zmizelo. 33. Dobrý, už to mám. Já jsem měl v ruce, položil jsem tady to normálně zmizelý z inventáře. Se o to mrkni na video. Zaujímavý. Nevím, co se to stalo. A přemu nezahodil jsem to nikdo, na zemi to nebylo, takže nevím. A tak když se dal zase muté. Jako vždycky. Poslední dobou není video, kdyby si to muté nedal. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Tak. Já za to nemůžem. Já je však v pohodě, já to jenom říkám. Jak dlouho máš tak teď pět čas večer? Já mi to teď začal si nikdy nepojdem. Co? Teď začal večer si nikdy nepojdem, co mě velmi nechce. To jo, ale jako i tak celkově, jako i tak můžeš být na počítače, nebo si o tom třeba většiny co dávají v televizi. A, telku jsem už dlouho nepozeral. Ale ne to, hej, ale, no, nic, že, nevím, tu najdu o 12. Tak, a tady položím ty slaby. To byš, jako spolupracujeme, jde to rychle. Mhm. Vlastně už máme hotový 2,5 strany. Tady jsme ještě zapomněli dát.
Ty si kde ještě iba? Tak už jsem dokončil, tady jsem v tom rohu. Za já, tebou, jakoby já v mám tom těžší posledním. prácu. A jsem rychlejší. A to já mám systém dobrý. To jo. Já mám to pěkně. Když to dneska půjde, tak teoreticky to stihneme i vykopat potom, tu díru, prostřed. No, minie ten tečko. No, pěntíčko, asi to potom budeme muset zarovnat ještě. Tak. Když nám to třeba odbouchne i tady to sklo, co nebudeme chtít. Co dobré to vzera. Pozri na ten můj systém, hej. Pozri, jak to robím. Vidíš? Jo. Tak. Tak, a vyšlo to pěkně. Jo? Tak už to nevím. Není možnost, aby to nevyšlo, to bychom to někde museli mít potom špatně. To bych potom bude to celé. Ten třeba hnedka na začátku, když bys dal dva vedle sebe. Už to je? Jo. Ty, dobré, to bys... O, z ty vešky, pojď se na to podat z vešky. Pojď sem, jak jsem já. Hustý. Takže nevím, co, jak potom označíme ten náš spawn. Je to v podstatě, je to, že v podstatě tady to celé vykopeme. Tak to je jedno, že ten spawn kde je. No, ale bylo to takový pěkný pětný místo. O, tak to je, jo. Tak počkej, já se na to vyskrinu souřadnice. Ne, tak? A tak záleží na tom, kde se ty odpojíš a dáš to potom ten save. Například se odpojíš tu... Tak, já myslím přímo world spawn. Tak. F2. Dobrý, mám screen. Můžeme tam... Co? Nížeš. Když chceš, tak ty jsi takový střelomysto, tak můžeš pomalečko nakrásit TNTčka. Mám jich dál do zeme. Jo, tak víš, to budeme stejně kopat, já nevím, jak to je hluboký, počkej. Já se ti hnedka mrknu. 1, 2, 3, 4, 5, 5, takže tak 3, 2 bloky do zem. No, 2, 3, dej to. Vlastně, zkus dát to, prostě zkus dát 3. No, dal jsem 3. A tak, ne, to 2 by možná stačilo. Jakou to, o, to je jako úplně rovná díra. Počkej. Zkýr? 3 a počkej. Se ještě na to raz pozriem, takže... OK. Co to je? No, jak jsi udělal, že to udělal takovou rovnou díru? Nevím. Ty vole. Lidi, vidíte to, co udělal? Co to je s tom... Ty snaž tam se slébí, takže... To je nejmenší kráter od jednička, co jsem kdy viděl. A nejrovnější. No, tak to bylo v zemi. No to já i tak přece, že to celý zemi třeba prostě to udělal prostě jako rovný stěny. To mě zaráží. Co to udělat ještě jednou? Já se natočím. Počkej, nevím. A ještě spodok bude musel být. A tam je spodok celý s ghostom, no, aby to pěkně světilo, no to bude dobré. Takže vlastně musíme počítat jako ještě o jeden navíc. No a to co ještě tak potom dá udělat. Počkej, ty schody jsou... Jeden, dva... Schody jsou jedna, dva, tři, čtyři, pět, jestli dobře počítám, pět nebo šest. Počkej, já jdu počítat sebe. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pět schodů, pět hluboký, to je. Počkej, ale ty schody se mi dnes zdají, to je jeden. Čtyři, takže ještě oblok knížiš tak. To je, nevím čtyři schody. A vlastně to je vždycky naproti té cestě, jak já to ještě tak vytyčím, jak budou ty cesty dolů. Pět schody jsou. Takže... Tak. No tak počkej, idem zase tu děru, kolko to robilo, 3x3, takže hop, hop. Takže to bude další TNTčko. Ukáž, já to natočím, jak to bouchne. Ty vole, já se fakt dím, že to udělal kouhle úplně rovnou díru, ukáž? Ty vole. Hej, to jsou nejrovnější díry od týčka, jaký jsem kdy viděl. Tak vidíš. Je to tu takto? Já tady zatím už takový tyčím ty cesty. Jak budou jakoby ty schody dolů. To je tady odsáď. Tak. Tak. A jo? Vík? No takže to je dva. Tady. Vlastně tuto to musí být. Co? Tak. Co tam teďka řeší žloubku? Oj. Cestu, kur. Káš? Ty vole. On se aspoň bude muset ní zarovnávat. Ulehčení práce, co? A tady jsem to na něho dospít, tady ne? Tady. Pojď, teďka pokud se nepletu, tak vlastně to je vždycky naproti. Ty cesty jako vidou, co jsou. Teď jsou naproti těm východům. Tu ten tečko a tam tak potom počkej, se jak bude... Já ti jdu pomoct. Takže jak to dáváš hluboko?
3. A tu jsem potom budu muset jednou vykopat. A tak to co mě vyšlo. Tu, na jedné straně. A jestli tam byla díra. Jo, já to zkusím. Bum, už to dělá normálně. Kou? Odbouchnu jsem nějaký kou tady. Tak to je asi... jedno. Počkej, ukáž. No už to nerobí také. Nerobí, jo. Nevím, proč to udělal zrovna tady takový čtverec. Bude to jdem prostě robit tak. Tak já těž tak budu kopat díry. Dobré. Už já nevím, kde jich dáváš. Aha, tu. Tak. Pak třeba ještě bych dal jednu sem. Tady by sem dal. Není to vlastně tak, jakoby... Budeme muset ještě jedno snížit. Půjď těm goldstoneům. Tak to už. Pohodě. A pak třeba ještě jedno sem. Tak. O, taky díry. Bobouka. Já slyším tak, to je bobouka. Bum, výborně, tam to přesně vyšlo. Ke zdi. Tady jako úplně přesně vyšlo ke zdi. To tady to zase udělal rovnou, když se podíváš. Tady zase úplně taková rovna. Ne. Ne, proč to dělat stejně jako tamhle. No, když to je dobrý. Teď to tady přesně vyšlo k tomu těm slepům, jakoby. To zase urobilo normálnu a to už neurobí normálnu. Urobilo. Já nevím, co je v tom středu. Počkej, jestli tady nějak, když jsme poblíž toho spawnu. Teďka mě tak napadlo. Tak pojď tak ještě sem. Tři. Bacha na sko. Tady už si odbouchnu sko. A co? Toho máme dost. Zase to udělal rovnou. Já nevím. Tři. Tu dám ti ještě jen tečko. Já se taky nějaký odpálím. Já jsem ho zapálil. A já jsem spustil páčku. To... A páčku to zničilo. Páčku to normálně zničilo. Tak. Ještě třeba sem. Hop. Ne, teďka mi to právě tak napadlo, stejně, že jsme poblíž toho spawnu. Je to dělá takový rovný. Káže tak to jsi... je poblíž spawnu. Jestli to na to dává nějakou souvis, protože třeba když se tak dřív, se nedá třeba na spawnu stavět ani ničit bloky. Nevím. Bacha, bacha, bum. A teď jsem to přehnal, to bylo moc blízko. Skop přežilo, ale kvarc ne. Počkej, teraz to možná odbuchne trošku. Já to bouchne. Ne, neodbuchlo. A jsem to vyšlo ke zdi, dobrý. Každý se nakladu sem jedno. Tuto podle mě odbuchne, a tuto je trošku jinak. Tuto po ním blok, a možná by to mohlo i vynst. Bum, bum. Ne, to kvarc se zničilo. Ale sklo ne. No. Taky jsem z toho odbouchlo asi tři kvarce, ale sklo to přežilo. Bacha, to je odbuch. All inclusive. Deluxe. O, co jsi to udělal rovnou? Máme? Tady to udělal trošku do strany. A tu tam ten tečko. Ne, to je nízko. Tu bych to dal. Tady takhle. A... Tu dám ten tečko. Já jsem taky odpálil. Tak to nevindě. Jo, tady to dobře odbouchlo ten kvarc. Nízko. Počkej, nevím jak to bylo. Tak. Jo, tady to je asi dobře. A ještě sem bych dal jedno. Nem, sem bych som dal. Ty dneska si s těma ten tečkám hrajeme. Tak to udělá podle mě rovnej. To je, no, až to bucho něco do prdele. Ne, všechno v pořádku. Jo, jo. Jsem tam položil, on to odpálil ten výbuch. Tady zkusíme dát dvě. A to jsem musel dělat blbě. Výbuch. Ne, akorát to spadlo. Party in the hole. Puff. Oh. A to je to pěkně vyšlo. Ty jo, dobře to udělal tu cestu. Počkej, sem bych ještě dal, tady je takový velký útes. Teraz už ručně to toho... Pozor, výbuch. Fire in the hole. Tady jsou ještě takový velký kusy, pojď ještě sem. Tak ty si to odbuchni, já teraz musím robit tu. Tak jo, ty tam už tak dodělej. Tady jsem dal trošku teďka odbouchnu, ale to je jedno. Materiál máme dost. Dost, mě omezeně. Přesně. Je viac než ještě dost. Sem bych dal. Ty teraz, tak, takže to bude ještě. To bude ještě nižšie. Výbuch. Dobře.
Bo vlastně tu, tuto stěnu bychom z čeho? Máš ten Falls? Či čo máš ten texture pack? Faithful. Zapomněl to dobře pnout. Falls bychom buď... Já bychom tam si stone bricky na té stěny. Co tam má on na té fotce? Taky stone bricky. Tam má tež stone bricky. Tak já si ještě odbouchnu tohleto, protože to je ještě velký. A ty stone bricky se k tomu hodí, je pravě, že? Jo. No, uvidíme, jestli to bude hodit k tomu kvarcu, zapomněl, že on tam má sleby. Tak je to urobím na jedné místě, například na tamtej. Bum, si to výbuch. Trošku ještě vypratám. Dobrý. Většinou už to bude se robit ručně. Tak ještě tady ty takovýhle útesy tady. Hop, výbuch. Výbuch. Bum. A bum. Dobré. Tak. Toto je to skoro nic nezničilo, to ne. Znič to. Tak se dám ještě jedno. Hej, zakrání si tam položit. Dobré, ještě sem. Tady koukám, páčka přežila jedna. Tohle nepřežije. No, tak co si myslíš o tom? Přežila. Pozri. Jo, mám bych to tam. Nechal bych tam ty stombriky. Ty ho tady má troši na zemi. Ještě jsem tak si jo, takovou přípravu na schody. Jako pojdu. Okay. Tam dáš tady to? Tak. Co? Ahoj, tam dáš tohleto? Přesně bych to akorát. Schody jaké dáme? Jaký tam má on? Tam má kobo tuším, ne? Mhm, a tak ten kobo bych to asi nedával. A ten kobo hlavně v tomto section packu vyzerá blbo. To jsou také... Platorsky vypadá dobře kobo. No tak to hej. A v tomto tu vyzerá ten kobo blbo. Protože hodí se to na cestu, tak jako takovou. Jo. Nem, buď by som tu dal kvarc, alebo stone brick. Alebo stone brick. A iné už nie. Jasne. Tak vyskúšam kvarc, ako by to vyzeralo. Uch. Jaký to vlastne bude hloubky? To to až tak hluboký? No to tak. Tak to ešte boucha chvilku. Tu no to vlastne... stejne motorou nejde. To už bude zase podlaha, no. Tak pozri. A ja na tebe koukám, asi za tebou. Počkaj, ja toto ešte dorobím. OK. Počkaj, toto to je až vlastne tak. Vlastne toto už. Ja som na teda nesom rytnul, chceš teda tým skús nejak udiať? Napil sa. Tak čo myslíš, kvarc? Tak já teďka nekoukám, já teďka pauzu. Já si jen give him stone a zase to... toto. Stone, stone, toto, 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 toto. Unavený Goro, ten se chce šíleně spát. Hej. Co? Co ti chce spát? Trošku, no. Dobrý, ještě máme 100 giga volných. To ještě klidně můžeme nějaký dvě videa dát. O tom bychom se po dlouhé době zahrál na soukromým. Hmm. Ten tečko, že to nebudeme potřebovat. Tam to... Tak. Mám říct? Vlastně tam to je... Tak to, že... To jsem to robil tak dočasně. Já bych to robil něco tak po svojom, že bych to celkom vážně kyperoval. Opět se pozřeť, co tam hotové. Jdu, no mám. Koukám, koukám. Albo stone brick tam vyzkouším dať ještě. Počkej, tam je něco takového. Jo, tam je to vlastně ještě takhle podlaha. To je jak široký, to je široký 3 jenom. Jo, 3. To je jenom 3, takže. Co? Jo, tady ta podlaha dole pod schody. To okolo té fontány je široký, tuším jenom 3. Pokud se na to dobře koukám. Tak ale tam jsou 4 schody, ne? Jo, to jako jo. Schody máš dobrý, ale je tady to. Tohle dole. Aha, toto, že iba takto 3. A to nemyslím, jaká myslím šířku, jakoby... Ne dílku, ale... Počkej, to tam je kolik, to je víc? Káš? No, nebo stone brickové, čo myslíš? Počkej, já se podívám tady na to, to je jeden, druhý. Počkej, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, a až teprve začínají sleby kolem fontány, čili to je
To je kolik? Teďka to je 1, 2, 3, 4, 5, 6 a... Počkat, kvarc. Přibuju kvarc. No tam to je 5 vlastně, aha, tak to tam. A takhle? A tady jak je ten bílý kvarc, tak tam už začne fontána. Tak tam už jako by ty sledy. Ale tam bylo 5? Mám 5, 1, 2, 3, no vlastně 6 s tím okrajom. 6 to je. Ne, ale potom se ti to tak jako keby, lebo to je prvý, druhý, třetí, čtvrtý, pět. Aha, je máš pravdu 6. Tam ty schody máš měl tvůj dobré. A jako jak je tady ten bílý, tak to už je ten okraj té fontány. Tak jo, čo, já to no, tady bod, zkusím... Aha, stombrikové. Tady zkusím pomalečku už zarovnávat. Pozri se. No. Já jich nechal ten stombrik. No já si myslím. No už tady je respawn time. To je respawnovou pomalečku ty itemy. Tak to jdem těžko kopat už. Teraz si všetko z inventara vezeť vymažem a jdem. Mám u sebe akorát 3 cobblestony. Ty máš tady jaké teďka texture pack, ten flows? Teď to stěny ještě bude moje moci vykopat. Stěny to je vlastně okolik, to je tady, čili to ještě taky tady musel vykopat stěny. To stěny až potom dáme, já najprve to tu vykopím. I kdybych udělal podlahu a zkusil vychytit nějak tu fontánu, jak bude ten tvar a velikost. Já se pustím do stěn, od tím můžeš vyskořet tu fontánu. OK. Zde si myslím, že to dneska nebo už točíme 20 minut. Ten určitě ještě jak 10-20 minut a bude konec tohoto dílu. Ne, dáme potom ještě jeden? Budeme v tom pokračovat? Baví tě to? No, můžeme. No, mě to baví zatím. Jo? Je to také je to zase taková novinka. Jak prostě teďka začínáme, tak prostě, že máme v podstatě mnoho možností, co dělat. Potom, no. Až tady toho bude víc, tak už takový možnosti mít nebudeme. No, tak zatím máme ještě dost napadu, takže... Jo. A ne, jako já myslím tady s tím projektem, jako teďka už jsme si v podstatě vytyčili díky tomu obrázku, jak ten celý projekt náš bude vypadat. Takže já tady zarovnám ty díry v podlaze, tam dáme třeba kobol, to je jedno. Stěnu, to ještě musím objednovo kopat. Vlastně odvěř se to ještě bude kopat ta stěna. Tak. No ty ještě toho dost. Tak když tak vykopeš tu stěnu, já udělám tady tu podlahu. Jedím na tu stěnu, pomaluju. Tak, takže to uděláme ještě tady. Jo, to už dal den. To jsme na to pořádně viděli. Jaký to je vejšce? Aha, já už kopnu, víš, to ne? Ne, to ne, to ne, tak to je tady v té vejšce. No, pak tady to musím zadělat, tu díru. Tady má to. Nebo jak to bude? Ne, kecám. Bude jedno to zmenšit. Takže když tak podlá bude tady v té vejšce, jo? Tady, jak jsou třeba ty kobly. Tak, já nevím, abych věděl, do jaký houbky to mám kopat. Je to takový divný, těch TNTček. Takhle to nedělá takový ty rovný díry všude. No, to by potom bylo dobré. To by si bylo vyměral. Jsme jenom vykopali podlahu. Jsme vlastně jenom vykopali podlahu, jestli to jemeš. Do určitý hloubky. Jo, vlastně stěny by byly rovný. No. Já fakt nevím, proč to udělalo takový rovný díry. Nad tím musím přemýšlet. Proč a jak? Jestli to je fakt tím spawnem, že tady je poblíž? Taky netuším. Tady to vykopu. Jak se ti kope? Stavím. Co? Stavím. Momentálně. A jak se ti staví? Dobré. Už jsem dostavil. Pořídím zase kopať. A jak se ti kope? 9. OK. Já se kope docela dobře. Šutr je měkký. A je hujina. A já kopem s tom bríkou, takže. Tak. A je to trošku tvrdší, že to je přepálený šutr. Plňám, je to s ním kopem. Když prošel vlastně teplotou 180 stupňů, není to trošku tvrdší? Ani ne. Ne? To máš dobrý. To máš nějaký nekvalitní kámen, nebo to máš dobrý? A máš testy. Tak já s tím rozbíjem, takže to se asi vyplatí. Jo. Tak to máš tady, to ti vydrží celkem dlouho, kolik tam máš durability? No, jakože 0,098.
Co to zase vymýšlíme, pane bože. Takže tam to je trošku jiné na tom obrázku. Co jiné? To... No je to jiný, že tady máš sleby, my tady máme kvarce. No, je tam ty... Tady kopu tady co? Potom ti půjdu pomoct s tou stěnou. Co se tam děje? Nějaký issues nebo internet nebo co tam je? Jo, takže... On to tam má trošku jinak urobené, nebo on to tam má, že jde a tuto to má takto, ještě víš, takto to tam má urobené s těmi swebmi. Jasně. Takže to bude tak... takhle vypadat, já nevím. To jsi možná ani nedělal. Ani já. Ale no. V podstatě přímo nekopírujeme, tak taky na tě máme trošku výjimečný. Hej, mě se to velmi nepáčí. No, tak to bude zničil kvarc. 20 kobů jsem sebral, i tak si respawnu. No dobrý vyškálat, aspoň jsem toho neměl plný inventář. No. Nevím, kolik je ten respawn time, jak dlouho to trvá. 5 minut. No. To uplynulo 5 minut od těch TNTček, to mě přijde nějak, že to bylo hodně rychlý. Tak já ti tady pomůžu vykopat tu stěnu, takže to ještě takto. To případně takhle, jestli jsem bude ještě udělat design pod těma schodama. Tak, jo. Tak máš jednu stěnu dodělanou už tak. A jdeme tady na další. A už víc to dáme? Jo, vlastně jsme se už bavili, že tenhle způsob. A po něm? Ne. Tam bych klidně zase dal ten klasický survival. Ukázat ty změny, co jsme tam nahráli, protože já jsem se nakonec rozhodl, že tamto video jedno nevydám. Já vlastně to bylo 40 minut a udělali jsme co? Vlastně, že jsem tam akorát postavil tu věžičku. Já to jsem se rozhodl, že to nevydám. Zamřel si... ...velekrát. No, tady to bylo úplně o ničem video, takže... To jsem se rozhodl, že nakonec to nevydám. Tak jsem to smazal, ani jsem to nerenderoval. To je nějaká díra, takže počka. Tady ta díra tady má být. A tohle tady nemá být, já to tady zacpu. Třeba hlínu. Jednak ten save teda, co jsem uploadoval, tak měl 8 MB. A domeček na pláži měl 4. Takže v podstatě jednou to jsme nahráli, nebo přidali. Teraz ta fontána bude mať... 2. 2, no, 3. Takže mi to ani nebude na nějak dlouho tady to, tak 2-3 díly maximálně. No, a ještě okolo, když chceme něco robit, či? Co? Však potom budeme postupně napojovat ty cesty. Byť jsem do toho zahrnul i tu cestu, co tady budeme dělat. Jako bych tomu domečku na pláži a tak. Já nevím, kolik to tak může zabrat celkově. Ještě nějaké domčeky si chcel něj okolo toho? Jo, vlastně, jo. Tak já nevím, jestli to budeme zapojovat do toho. To je takový samostatný projekt, tady to tu fontánu. Už tu cestu a domčeky by jsem dal jako okolo, jako samostatný další projekt. Nebo řekni si, jak byste to tý představil, jestli to chceš dohromady. No tak to dáme. Já si tak koukám na ten obrázek, jak tam je ta cesta řešená, tyjo, to je šikmo. To je takhle jakoby o jedno vedle, pak to je šikmo, že? O jedno to bude takhle, že já se počím šutr. A zase si kývnu tamto. Tak. Vlastně ta fontana je tam jako... Počkej, to je... Vlastně je to jakoby šikmota cesta, měl bych se... Aha, a dá se nenapojím, řekl. Jo, dobrý, napojím. Dobrý, nic.
Já jsem si neuvědomil, že tady ještě není ten chodník. Toto je to 5. Vlastně ty jsou aby 5. 1, 1, 2. Počkejte. 5. 2, tak to. Vlastně takhle všechno, jak to ta, jako jsem to teďka udělal, by to tam mělo být. A i pokud se nepletu, aby jsem se s tím měl přímo napojit. Káš? Když jsem tam slep. Aha. Jaký je problém? Čo? Počkej. Počkej, ne, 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 dobrý, dobrý, možná ne. Tady to vlastně nemá být, ne, pokud se nepletu. Teďka vlastně do toho to zaplníš, tady. Tak, tak, tak. A tak, a máme to, ne? Takhle. Ne, to má být takto. Co? To má být právě takto, tak počkej. Ukáž ještě jednou ten obrázek, v tom případě ale máš tu cestu tábo jedno další. Jak by ti to nevychází. Já teda zrovím jako keby ty sleby. Jo, sleby, koukám. No a to je 5, proto je takto 2 do 3. Počkej, čekej, čekej, já už asi vím, kde je chyba. Máš pravdu, tohle tady bejt nemá, podívej, já už asi vím, kde je chyba. No tak to... Tady jim, že on tam je teprve takhle. Teprve teďka to je takhle. Ať už to vychází. Počkej. Podívej. Ne, jako už to vychází, koukej. Tak, tak, tak. Já jsem to a toho už tady bejt nemá. Do toho jsem to bylo robil. Víš co, pej, víš jaká tady bude chyba? Pej, on to jde rovnou takhle do šikma, ale on je tady ještě jakoby takhle o jeden. Do strany. Hmm. A pak to je projede takhle. Počkej, že a ty to máš stejně blbě. Nemám. Máš? Ty to tady nevychází. Tak ale pozri, tam to máš 5, to jsou ty sleby. Máš 5 a tak tu 2. Máš 5 a tak tu 2. Potom ti to jde hop, hop a tak. Hop. Teraz to jde takto, potom z toho to jde takto, 1, 1, hop, hop, 5. Už to je šílený, tady to. Tak a už to je. Teraz tu pojedu toto. No a tu je zase chyba. A ty si to urobil. To. Já si kývnem tieto. Ne, dobré. Tak, takže toto bude ta fontána. Takto, takto, dobré. No a tuto potom ide ako... Takhle, ja. Vlastně tam jsou ty schody dole, tam to jde takto, takto. Tak to má být, tak to jde takhle. Pěkná hudba, tak máš mít ještě tohleto. Tak. Teďka to je tak a jdeme takhle. Jo. Já už chodu, že? Ukaž, to tam ještě tu fontánu jedno. Je to takhle, ty jo. To je šílený projekt, takhle vstavit do kříže. Takhle, teďka by to mělo jít takhle. A tady tak je problém. Tak je to tam už robené. A tu je teraz problém, abo tu, to musí jít teraz takto. Takto, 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 takto. A co je to? Dobrý, jsem tu. Takže teďka mě chci říct, že to musím vlastně celý předělat. Jo, proč je tady to tady do vzduchu, co to tu je? No veď, tu je to. No ok, a to je takový obrok vyšší. No vlastně, jo, dobrý, dobrý, nic. Tak je to možná dodívat čistosku a ten kvarz... No vidíš, to, to viac, no. To jsem robil blbo. Blbo to to vlastně pojde takto do zeme. A taky je, tady mám ještě nějaký problém. Když tak už to uděláš, tak jestli nebo z něj přijdeš. Počkaj, už. No. Tady? Pej, tady to nevychází. Nerob to z té druhé strany, to musíš urobiť od tamtého. Obo tu ti to zase nebude vycházet. Však tady to dělám, podívej. Tady už to mám, tady tu stranu. Tady už to mám spojený. No. Takhle, tam to právě nevychází. Tady, tady to všechno vychází.
Dobře, tady to je špatně. Takhle. A tady nevychází tenhle ten jeden bok. Tady tady nevychází. Tím pádem to máš jako o jedno posunutí. Hm, to tu to vychází. To mi to v pohodě vychází. No, koukej, jak já to udělám takhle. Tady na to napojíme. Takhle. Takhle. Ve schodišti to tady zatím vychází, ale musel jsem tam malinko zaimprovizovat. Mně to tu vychází. Mám to 4 široké, jako keby, no. No tak, tak to vlastně. Tak to vychází, aspoň něco tady vychází. Asi keby 3. Dobrý, šutr. Teď musím udělat malinko takovou změnu, ale to je jedno. Teďka šutr, tak. Zase kvarc. Šutr, ne, říkám šutr. Tak. Tohle. Tak. OK. Može, jako toto tu urobíme teraz? Počkej, já teďka dělám tady tu cestu ještě. To skvotu. Bychom to museli takto zdvojit a to by nevyzeralo dobré. Kdyby to išlo takto, si myslím. Alebo? Co myslíš teďka? Počkej, už letím. Toto? No. Tu bys to mohl potom takto, chápeš? Jo, to je nevím. Dvojitý. Tady to vyměním za celý blok. To bude taková ukázka. Tak, tak. A šutr, hop, hop. Startová. Já tady dodělám ty kvarce a vezmu si skoro ještě. Tak, hodně. Děláme tady kvarce podél schodu. Počkat. To bylo zase dělat něco zná. Tak. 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 Sklo. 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 Máme to ještě vlastně vode nižší. Jo, to je ještě vode nižší, takže. Ještě, hop, hop. Hop. Tady. Takhle. Potom to jde jak? Potom to jde tak, čili to je hnedka tady do strany. Toto to je bobo. Co je bobo? Aha, ne, počkej. Kde jsi? Kde to jsi? Co bude? Ta fontána docela vychází. Něco i ten tvar to má. Ale to už no, že tu je jedno širší, je tato strana, tato tu. Já rozmýšlím, prečo. Aha. Máme prečo? Chtěli posunout jiný, každý toto tu. Tak. What? To to vypadá úplně nějak divně. To bylo lepší s tím kvarcem. Počkej. A pojedaj, máš když tak stejnou chybu, hele. No. Tady. Tu. No. Počkej, že co sem pasuje, teďka sem pasuje. Tohle? Ne. Tohle taky ne. Přesně, pupu. Tady, tady co je teďka posunout. Tak potom ty tím, schody jsou 5 široké. Ty schody jsou 5 široké, ale... To je to musíme teďka celý předělat, nechceš říct? Tak to necháme tak, to robím jinak to. No, takže to... tady teďka musím předělat celou cestu, jako. Počkej, já to přerobím. Nemůžu jít šutr, tohle... Ne, dobrý, nemusím nic. Nemusím. To je špatně. Takže... Ukáž, takže když to teďka napojíme tímto... Bude. Tak to, takže to tady, bude 4. Takže šutr. 2. Šutr, no tady to prostě nevychází. Tady musím předělat kazeky celou cestu. To ti tě s tím v pohodě pomožem. Tady nechceš mít takových šutrů vedle sebe. Tady musíš, tady říkám, budeš mít 2 šutry vedle sebe, podívej. Ale to musíš robit vždy od jedného bodu. Nebo ty to urobíš prostě tak, protože ti to nevyjde z jedného. Chápeš? To já jsem to dělal, já jsem po celém obvodu, já jsem začínal tam a já jsem prostě okolo. Takže, teraz když to urobím takto, takto a ještě by jsem takto 3, to by bylo dobré. Tak, tady jeden, prostě nevychází. 3, ne, počkej. Takto 3, potom 1, 2,
3 a... Tady to měl obrázek, jak je ten první. Co tam je potom v těch dírách? Ty vole. Voda. Počkej. Takže, tak, 3 a 1, 2... Tu to nevychází zase. Vychází, tady nevychází, tady to strana. Počkej, když toto tu celé zničím o jedno. 1, 2, 3, 2... No víš, ale tuto si tu malo jedno, prosím, toho to nevidíva. Ty vole, však... Ne, to nechápem. Ne, to vůbec nechápem. To tady nemá být. Počkej, čekej, čekej. To nevychádza. Si uděláme vlastně něco svýho, ne? Takže to chceme tak například 4 teraz, aby som išiel, že... Raz, dva, raz, dva, raz, dva, tri, raz, dva, že tuto to nevyjde zase. Tak to raz, dva, raz, dva. Raz, dva prostě. Počkej. Jo, raz, dva. To tam potom vyjde. Raz, dva, raz, dva. Nevyjde. Tak to vyjde jeden. Počkej, kebyže to len tak chyba po jednom. Aspoň to jich vysvětlím teďka. Ani po jednom to nevyjde. A když jsme to počkej, čekej, vidíš to? Čo? Jak se to teďka spojí, no? Tak takhle. Když ho tady to musí být takhle po dvou, no? Nějak nevím, jak to tady udělat. Vidíme, to už tak máme celý jedno posunutý, tu cestu. Počkej, ovo tuto. Počkej, ja prvý urobím tú cestu nejako a potom tam tú fontánu urobím. Takže chcem, aby to bolo takto, 1, 2 a tu má byť ďalší stone. No, prepni to. To má byť takto 3 a sem má byť toto. Takže toto je. Čím teďka? 3. Takto 4. Pohodě, když ukončíme to, budeme pokračovat příště, už je to dlouhý to video. Počkej, já vám to chcem ještě vyzkoušet, či to vůbec vyjde. Takže takto, keď se pozvím, 3. Jo, bude to mi hodinu tady to video. No tak bude. Bude další věc, budu to jsme na tím natočili. Jedině takto, to urobit teraz tu fontánu. A vidíte to, že to zkoušíš ještě potom na další strany? Takže tak, tak, tak. Tak, tak. To je takto, tak, no a zase to nevyjde. Já to nechápem. Tak možná je pevně nějaká chyba v té cestě. Tak ale veď pozri, například zoberiem od tady od tohto 1, 2, 3, 4. Jasně. Tak. To takto. A to tu nevyjde. Tak tam dej 2. No, tak ale to bude vyzerať blbo. Vlastně tu by... Tu by to mohlo... Počkej, jde tam, jde tam. Tu by to mohlo být tu. Okay. Tu, tu, tu. Tu a tu nevyjde zase. Co? Tady bychom to jako jedno ještě posunuli. Tady se to teďka těsně seká. Tak a tak. A jedině takhle, podívej. Co ty na to? Vy prostě tady to jeden zvětšíme. To není zase tak razantní změna. Tady to jeden zvětšíme, teďka uvidíme, jak bude vycházet tady ten zbytek. Tohle jsem udělal pryč. Takže tak toto to. Vlastně teraz to musí být potom ale tak. Ale ti to zase nevíde, podívej, teďka už tady taky nevychází. Či to až takhle? Čili tohle bych zrušil. Tam bude shooter. To je blbo zase. Tam bude shooter. A to je blbě, potom. Tady bude tohleto. Já nevím. Tak vymyslíme nějaký vlastní tvar ty fontány. Můžete tady s tím ordovat. Počkej, já no to prýdem, co tu je zlé. Počkej. Idem k tímto schodom. Ty schody jsou...
od tohto a je tu. To například od tohto tu, to je 1, 2, 3, 4. 4. 24. Já nevím, proč to nevychádza. 24. Taky netušil. Nepřepočítali jsme se, že to je třeba o jedno menší. Ta strana, jakoby, jak, jestli celý ten čtverec. Kopanej. Já nevím. Jestli jsme se přepočítali, tak potom to v tom případě nevychází. Já toto tu vychádza prostě. Toto iba zdvojím. Tady to taky vychází, problém je tady v té straně. Tady to... Jestli budou, protože bej, tady ty ta strana, co si zmenšoval. Takže právě nebyl problém v tom. Je tady ty ta strana, co si zmenšoval, a ta teďka nevychází. Když náhodou potom není problém v tom. Tady to vidím trávu. To je tři. Teďka už to tak neseká, teďka. Mě ti čím pomohlo, ale... Mě to by to vyseká. Pojď, jak jenu končíme, to už to má hodně, budeme přemýšlet příště. Tak to čtyři. Tuto Týr. Potom vychází to zase. Tu potom to je zase čtyři, tam to je tři iba. Kýr, pojď, ukončíme to už. Nevím. To je s tím nevím teda teďka. Celé to sem prerábe nechce. No to fakt ne. Když tak nějak vymyslíme nějaký vlastní tvár tý fontáně. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skinutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, teďka sice na konci byly trošku zmatky, což mě trošku mrzí, že do té doby nám to šlo v pohodě. A my se s vámi teda pro dnešek loučíme, ještě jednou vám děkujeme za skinutí a zase někdy, ahoj. Čus.